Sen Barta Simpsona. Kam se jedeš, svěčinko? Hráli v českém znění Vlastimil Bedrna, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. České znění připravili překlad a dialogy Petr Šaroch, dramaturgie Marcela Smetanová, zvuk Josef Kušmír, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Miloš Novák, režie Zdeněk Štěpán. České znění připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 2000.